Když umožním životní energii proudit mnou harmonicky a bez překážek, tak můžeme být nejen já, ale i mé okolí svědky zázračných rychlo uzdravení nejen mého těla a mé duše, ale i mého celého života. A to se v přímém přenosu stalo na minulých tancích, kdy vesmír někdy zařídí určitou situaci proto a hodí mě do ní proto, abych skrze ní mohla inspirovat i ostatní. A tentokrát se stalo to, že vesmír zařídil, aby vlastně zúčastněné dámy našich tanečků, tak aby měli v přímém přenosu prožitek, vlastně víceméně hmatatelný prožitek toho, že když rozproudíme ty energie v sobě, tu životní energii, tak během krátké chvíle můžeme opravdu přetransformovat ty pochody v našem tělíčku a uzdravit to, co nás tížilo, ať už fyzicky nebo psychicky, nebo to aspoň odlehčit. Protože ani nevím proč, jsem si den předtím koupila Nanuka, i když dobře vím, že moje tělo už teďkon jak zjemňuje, tak už nemá rádo mléčné výrobky, cukry a bílou mouku. A z nějakého důvodu prostě jsem byla tak vedena, že prostě jsem na to nereflektovala, koupila jsem si toho Nanuka. A stalo se to, že v noci jsem se probudila a byla jsem úplně totálně zahleněná, nemohla jsem polikat, nemohla jsem pořádně mluvit. Mám takový svoje nějaký rituálky a postupy, kterýma jsem to teda během dopoledne, než jsem šla na tance, zjemnila. Ale pořád to ještě bylo evidentní, že když jsem přišla na tanečky, bavili jsme se tam s dámama o tom a samozřejmě mohli vnímat hmatatelně, že jsem měla takovou tu nosovku, jakoby prostě náběh na rýmu a takový jemný chrapláček. A když jsme všechno rozhejbali, když jsme se věnovali těm záměrům, ať už prostřednictvím pohybu, meditace, dechových a energetických cvičení, tak se stalo to, že během pár hodin jsem byla v pořádku. A jako potvrzení jsem poslala vlastně ženám zúčastněným na tanečkách, tak mohli slyšet vlastně ten rozdíl, jak už mě asi za 3 nebo za 4 hodinky po tanečkách jsem byla úplně v pořádku. Tam žádná nosovka nebyla, hlas byl úplně v pořádku. A tím si mohli hmatatelně šáhnout na to, že jsme to schopní všichni, že ta uzdravující síla je v nás a že když víme, jak to uchopit, když jsme k sobě vědomí, tak se můžeme sami uzdravit na všech úrovních. No a proto to beru jako velký dar, že se mi to přihodilo, i když to nebylo příjemný, ale mohla jsem vlastně druhým zprostředkovat opravdu realistický příklad, že to jde. A jde to nám všem. Stačí se na to zaměřit a stačí se tomu věnovat. Takže můžete taky. Máte v sobě sebeuzdravující schopnosti a pokud chcete, můžu vás inspirovat, jak se s nima propojit a jak je používat.